Ahoj děti, zdravím vás z domečku po delší době a máme pro vás dneska něco, co se váže k Velikonocům. Tyto svátky máme všichni hodně rádi, jsou tu svátky jara a provází je spousta tradic. Určitě je všichni dobře znáte, ale teďka v dnešní době asi bude trošku problémy na pomlásku mezi ostatní děti, ale to vůbec nevadí, můžeme si ukázat aspoň, jak si ty Velikonoce přiblížit doma. Kromě mazanců, pomlásky, beránku a další zvyklostí jsou velkou parádou kraslice. A jak si tu kraslici můžeme vyrobit? No úplně jednoduše. Začneme teďka s tím, jak vyfouknout vajíčko. Takže se dobře dívejte, ukážeme si to úplně od začátku. Vezmete si vajíčko opatrně, protože je křehké, kdyby vám spadlo, rozbije se. Sice z kořápku můžete použít i tak na výzdobu, ale když chceme kraslici, musíme vyfukovat. Nejdřív si vajíčko omijeme v mýdlové vodě. Nejlépe vlažná mýdlová voda. Až je vajíčko řádně omité, tak si je vysušíme, otřeme a tím si vlastně připravujeme tu skořápku na to, že ji odmastíme, zbavíme nečisto a potom se na ní bude krásně malovat. Dalším krokem hned po umytí je naklepnutí dírek, kterýma vyfukujeme vlastně ten žloutek a výletný. Takže ostrým tenkým nožíkem opatrně naklepete dírku z jedné strany, přichytnete si dírku prstem, aby vám nevytékalo vajíčko už předem a to též uděláte z té opačné strany. Na protější straně opět uděláme dírku. Pro začátečníky radím, abyste si udělali dírku malinko větší, protože se může stát, že by vám vajíčko mohlo prasknout, když nemáte zkušenost. Já si teďka musím sundat roušku. A teď se dobře dívejte. Pořád držím vajíčko, teď se nadechnu a v okamžiku, kdy se nadechnu, tak přitlačím rty k té skořápce, je čistá, umytá, nemusíme mít z toho vůbec strach. A veškerý ten dech budu vlastně pouštět do toho vajíčka a tím se vytlačí celý obsah té skořápky. Takže teď je to důležité. Jo. Tak. A tady jste viděli, že na jeden nádech jde vajíčko krásně vyfouknout. Může se stát, že vám někdy začne vlastně z toho vajíčka vycházet nejdřív taková ta blána. Tak není nic jednoduššího, než to bláno potáhnout prsty ven a potom vajíčko prostě dofouknout. No a co dál? Když už máme takhle to vajíčko vyfouklé, tak si ho znovu umyjeme, aby zůstalo hezky čisté. Osušíme. A vezmeme si stužku. A uděláme si na konci té stužky uzlík. Takže na jedné straně máme udělaný uzlík a druhou stranu vlastně si uděláme tak, že si tu stužku přichytneme pevně přes tu špejli, natáhneme z obou dvou stran a takhle to bude vypadat. Hezky napneme a držíme, aby nám to nepovolilo. A z jedné strany do toho vajíčka takovým šroubovitým pohybem strčíme tu špejli i s tou stužkou do toho vajíčka. No a na druhé straně jednoduše vytáhneme. Potom si vytáhneme ten konec vlastně bez toho uzlíku, špejli vytáhneme ven a vajíčko nám takhle zůstává viset na té stužce. A jestli už si uděláme mašličku, aby jsme si vajíčko pověsili na stromek, nebo udělali s něj nějakou jinou ozdobu, třeba na lustr, nebo tam uděláme nahoře zase jenom mašličku, to už je na vás. Zkrátka je to jeden ze způsobů, jak zdobit vajíčka. Můžeme si potom kreslit se také samozřejmě barvit různými barvami, a nebo je můžeme přímo kreslit. Ale to si necháme až na jindy, protože to je práce, která je trošičku složitější. Vy zkuste nějakou jednodušší variantu a určitě nám pošlete fotku, jak se vám podařila kraslice vytvořit. Z toho, co nám zbylo z vajíčka, což znamená žloutek a bílek, si určitě dokážete s maminkou vytvořit nějakou dobrou velikonoční buchtu nebo omeletu, no zkrátka nějakou dobrotu. Teďka jsme si ukázali návod, jak si připravit nějakou velikonoční výzdobu doma, takže s tím budete už pokračovat dál s maminkou, ale teď momentálně se potřebujete určitě trošku protáhnout, takže si zatancujete z Maky
písničku, kterou všichni dobře znají. Znají děti ze školičky z Veselí nad Moravou, z Moravského Písku i ze Bzence. Proto všechny děti voláme, aby přišli a zatancovali si s náma Hnízda. Připravte se, mamka vám ukáže, co máte dělat. Ahoj děti, je, dívejte, já jsem ve školičce našla medvěda. Tak než začneme tancovat, tak se hezky pozdravíme s medvědem. S medvědem. A vy určitě nějakého plyšáka najdete doma. A zavolejte klidně i maminku, tatínka, babičku, dědu, sourozence. Dobrý den, dneska máme krásný den. Dobrý den, dneska máme krásný den. Ručičkama zatleskáme, nožičkama zatupáme. Dobrý den, dneska si to užijem. Tak děti, a teď si běžte pro polštáře, určitě nějaký zase doma máte. Já jsem si vybrala tady tenhle žlutý a zatancujeme si společně. Hnízda. Ptáčkové se připravili ke spánku. Připravili si hnízdečko, složili hlavičku a odpočívali, aby nabrali dostatek síly na další den, až budou mít vyletět poprvé z hnízda. Ještě nikdy to nezažili. A tak spinkali do té doby, než sluníčko zaklepalo na okno. Připravili křidélka a procvičili si je. Připravili se k letu a začali létat. Letěli vysoko a daleko. Létali dlouho, co jim síly stačily. Ale pozor, ptáčkové, sluníčko se chystá zapadat a spát. Proto si také lehněte do svého hnízdečka a po dlouhém náročném dni a letu odpočívejte. Ptáčkové opět usnuli. Spali tvrdě a odpočívali až do rána. Zdály se jim dlouhé sny, ale sluníčko je probudilo, když zaklepalo na okno. Opět začali cvičit. Protáhli si ramínka, předpažili a protáhli celé tělo. A jen se protáhli, znovu se pustili do létání. Bylo to něco nového a krásného. Ale šlo jim to už mnohem líp než včera. A sotva se nadáli, sluníčko začalo zapadat za hory. A ptáčkové museli znovu do svých pelíšků. I druhou noc tvrdě usnuli. Spinkali dlouho a přihlížela tomu jen moudrá sova. Ptáčkové potřebovali načerpat sílu na příští den, aby mohli vyletět z hnízda. Sluníčko je opět probudilo, když zaklepalo na okýnko. Ptáčkové se začali protahovat. Udělali čapí zobá. A když byli připraveni, chtěli začít létat. Ale už byli po dvou dnech unavení. A tak jim to moc nešlo. A tak jenom poskakovali jako vrabečci. Poletovali jenom kolem hnízdečka.
aby se náhodou nestalo, že by nedoletěli zpět domů. Pohádky je konec a my se uvidíme příště.